Náš poslední den před PCT. Takže my se jdeme užít poslední volný den. Tak jdeme si ještě užít trošku toho luxusu města. A tamhle jdem. Tamhle jdeme, no. Dneska jsme si řekli, že se vůbec neopijeme. Vůbec. Plníme plán. Takže na to, že se dneska neopijeme. To je na nás trošku musí. Ne, tak to takhle vezmu.